Takže dámy a páni, prajem vám krásny dobrý deň, krásnu sobotu všetkým vám, ktorí ste tu v hlavnej sále a je vám, ktorí nás sledujete vonku na veľkoplošnej obrazovke. Sme tu opäť s ďalšou časťou programu. Tí, čo ste tu už odčera, viete, čo sa tu včera dialo. Tu lietali rôzne veci z tejto tyčky, ktorá tu stojí za mňou a bolo to naozaj veľmi zaujímavé a veľmi sa vám to páčilo. Tak aj dnes vám ukážu skupina Gorin naozaj veľmi zaujímavé techniky. Takže neostáva mi nič iné, len privítať skupinu Gorin Samurai Show z Českej republiky. Nech sa páči. A ja už predávam mikrofón a hlavné slovo pánovi hlavnému vedúcemu, pán Silová. Nech sa páči. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Vítáme vás na druhém dni na stage, na hlavní stage, kdy předvádíme dneska tamešigiri, jako obvykle. Co vám dneska ukážem? Máme tady lidi ze skupiny Gorin, která byla založena v roce 1994 a vlastně funguje do dneška bez přerušení. V současné době má oddíl 9 členů, dneska je tady jenom to tvrdý jádro, zbytek opravuje hrad, který mimochodem patří skoro celý Gorinům. A chtěl bych teda vám představit členy z kraje Standa Bartuněk, Teplice. Jenda Plechatý, Písek. Jirka Mičkal, Brno. A Iva Mičkalová, Brno. Mimochodem, tento pár se mi povedlo dát dohromady, jsou manželé dneska už. A jak říká Jirka, když se ho zeptám, jestli je šťastný, říká, musím být šťastný. Takže já bych teď požádal prvního člověka, který bude sekat, bude Iva Mičkalová. Seká s naginatou z období Muromachi, je to replika teda, vyrobená v Japonsku mimochodem v období jako současnosti. Japonské ženy velice tuhle zbraní mají rádi, protože tuhle zbraní, když muži šli do války, tak ženy tyhle ty zbraně měly nad hlavním vchodem a když někdo napadl dům, tak ty ženy byly schopny touto zbraní se ubránit a dokonce jsou záznamy, kdy jedna žena, která bránila celý dům, majetek svého pána neboli toho samuraje, má manžela, tak napadli je Roninové, to byly samurajové bez pána, který se stali lapkama a ta žena tři zabila a ty podotýkám, ty muži byli ve zbrojích, jo? A ta žena byla takto oblečená a tři zabila a dva utekli, takže to je doložitelný historicky a ty ženy tu zbraň mají rádi. V současné době se všichni pošklebují, že to je holčičí zbraň, ale na rovinu tyhle ty zbraně byly od období Kamakura a byly to hodně vražedné zbraně. My je používáme občas na vystoupení taky, ale spíš míň, protože jsou tak vražedné, že i když jsou otupený, dokážou těžce zraňovat lidi. Takže já bych teď dal prostor Ivě, která nám tady předvede nějaký seky s naginatou. Ivo, prosím, je to tvoje. Zatleskejte jí, protože ten
Sex kyriage, nebo kyriage není moc snadný a s tou naginatou tuplem. Ale když se podíváte, Standa vám to ukáže, je načatá. Myslím si, že kdyby mě takhle někdo vzal přes žebra, tak to nerozdejchám. Tak a teď jdeme na trošičku zábavnější formu. Máme tady takovou hru. Ono, když přijdete na závody, tam je šigiri, tak to není tak zábavný. My jsme to pojali trošku zábavně, aby se lidi pobavili a něco se dověděli. A my tady máme jednoho člena, nechci ho jmenovat, Jendo, a on pro něj je, prosím vás, tohleto, byly časy, kdy tohleto pro něj bylo 5 cm, dámy. Takže já poprosím Jendu, aby přišel na plac a usekl nám 5 cm. Víme, jak vypadá 5 cm, že jo? Teď uvidíme, jak nám Jenda předvede 5 cm špalík v kyriage. Prosím, začni. No, zatleskejte mu. A protože, aby to Jenda neměl tak jednoduchý, tak z tohohle vlastně může rovnou udělat dogiri a tím začistí tu rohošku. Tak to, tomu se říká dogiri. A musím říct ještě jednu takovou věc, kdo tady nebyl včera, tak vám to musím říct, že kdo trefí kolíček, na kterým je to naražený, tak platí flašku Jacka Danielse. Už jsem si jednu vydělal včera. Jendo, prosím. Ano, tak tohle to bylo 5 cm poprvé. Výborně je, no. A když už seš tam, tak ani neodcházej a ukáž nám ještě jednou těch 5 cm jako dogiri, prosím. My musím říct, že Jinda je hrozně hamižnej, nechce nám tu flašku dát. To nebylo 5 cm, Jindo. To nebylo. Co ti udělala ta rohoška? Ještě jednou, Jindo, 5 cm, má šanci. Včera udělala na mě takovou fintu, že se mu to takhle poklopilo a on to takhle rychle nasekal, aby nemusel platit za tu flašku. Tak prosím, Jendo. Jendo, ono ti to roste. Místo, aby se to krátilo, ono ti to roste. A když už to máš takhle, tak nám předveď, jak jsi se mě včera vydupal. Prosím, předveď se, co jsi udělal včera. No, ukaž se. Dneska ho zlobí ta rohoška. Tak, děkujeme Jendovi, není to jednoduchý. Tak, a teď mám takový překvapení pro vás. Já se takhle kouknu do toho davu. Kdo by si chtěl seknout rohošku? Jeden člověk? Děti ne. Támhle, slečna, ta se tak hlásila, že vyrostla. Pojďte, slečna rohotá, pojďte. Dáme pre slečnu potlesk. Zatleskejte jí. My občas děláme taky různý překvapení. Včera jsme tady zrovna moderátora vy nachytali na Švestkách, taky ten to nečekal. Tak, jak se jmenujete, slečno? Barbora. A už jsi někdy sekala? Tak šermovala jsem s 1,5 ručkou. Já taky, když jdu z hospody, taky šermuju rukama. Takže to znám. Takže, slečno, pojďte sem před nás. Tak. Tady máte rohošku. A teďko my bychom chtěli, jako náš oddíl by to zajímalo, jestli žena dokáže useknout 5 cm kousek. Popravdě zachráníte jakoby reputaci všem žena, protože pro některé ženy je třeba tohle 5 cm, jo? A pro některé třeba tohle, jako jo, bacha na to. Tady vám dá Standa meč. Máte velký výplaty? Máte hodně velký výplaty? No, dostáváte hodně peněz za práci? Jsem učitelka. Takže bohatá žena. To znamená, že když ten meč zlomíte nebo ohnete, tak se ho odnesete, ale my dostaneme od vás nějaké peníze. Ale to je v pořádku.
Takže, třeba 40 tisíc? 40 tisíc korun. To není pevude. Nepočítejte, to je hodně. Takhle. Můžete si, prosím vás, 5 cm je to přesně tady pod tu šnůrku. Až, pojďte, ne, v klidu, nesekejte, já se mám rád. Pojďte blíž, natáhněte, vidíte, ještě by se ten netrefila. Pojďte blíž, nebojte, ona nekouše, tak. Takhle to musíte vzít mečem, ale nápřah musí být rovně nad hlavu, bacha na parohy, na rohy teda. A takhle ten meč půjde vlastně a takhle sekne, jo? A tohle to už je 7 cm. Neklepejte se, já se bojím za vás. Lidi, jestli se vepředu bojíte, že by jí vletěl meč z ruky, jděte pryč. Tak, držíte pevně a musíte si uvědomit, že levá ruka je motor, jo, to je motor, a pravá ruka jsou řídítka. Takže levou rukou musíte držet meč pevně a pravou si určujete, kam sekáte. Takhle, nebo takhle, nebo takhle, to si určujete pravou. Ale levou rukou furt držíte pevně. Držíte pevně? Můžeme vám věřit? Já se mám rád, já vám věřím, ale já jdu dozadu, jo? Tak, až to budete cítit, že to dáte, tak to zkuste seknout. Jo, zkuste to. Co vám udělala? Zatleskejte jí. Ale na rovinu, dámy, to není 5 cm. Tady se někdo zase přeceňuje. Vyndejte ten meč, tak. Já vám dám ještě jednu šanci, jo, schválně. To jsem rád, že mi děkujete. Tak, 5 cm je asi takhle, jo? Takhle je 5 cm, poprosím, ne? Bojím se. Když to víte, tak to nedělejte. Tak, ještě jednou vám dáme šanci a zachraňte reputaci ženám. Všem, bojujete za všechny ženy. To byla příprava, ona se jenom netrefila pořádně. To je ještě, Ježíši Maria. Lidi, nezlobte se na mě, ale tohle není 5 cm. Tak to je skoro víc, bych řekl. Tak, čekejte, já tam stačím ruku, nedávejte tam nic s mečem, jo? Tak, já vám to narovnám. Ona totiž je ta rohoška namočená 3 dny ve vodě, neskutečně se to smrdí, ale co chci říct, ona se chová jako lidský tělo. To jsme nevymysleli my, to vymysleli Japonci dávno předtím, než jim došli zajatci a trestanci v Japonsku. Takže vlastně v podstatě to napodobuje hustotu lidského tkáně, jako lidského těla. Takže pořádně se napřáhněte a přestaňte to tam šolíchat a můžete sekat. Pořádně napřáh. Napřáh, ještě takhle. Prosím, tak se připravená, já to pozor stranou. A švih. No, a je to tam, zatleskejte jí. Jaký to byl pocit? Velmi dobrý. Já jsem taky rád, že jste nám zachránila meč. Vy jste se totiž bala hlavně, abyste nemusela zaplatit ten meč. No, určitě no. Tak, teď budeme to udělat takový trošku vtipnější. Slečno, děkujeme. Tak, teď poprosíme Sandu, až tam odloží meč. Tak. Standa je dlouholetý šermíř, válečník a sekáč. A musím na Standu prozradit jednu takovou věc. Je to nejstarší člen našeho oddílu a on má takový zvláštní plíživý styl, který nás fascinuje a nemůžeme ho to odnaučit. Ale lidem se to líbí a tamhle Jenda z toho je úplně šokován, že to, on to vždycky usekne, jo? Ten výraz. On to zase usek. Takže necháme na Standovi a teď bych chtěl od Standy, aby zaprvé udělal kiriage, ne kisagiri, ale kiriage, wakizashi. Tak, prosím. Zatleskejte mu, to je moc pěkná práce. Tak. A teď, když už máš to wakizashi, tak chci dvakrát dogiri. Luxusní práce. To je, vidíte, tady vidíte prostě, že to je tak, takhle jednoduchý. Tak, a teď bych poprosil Jendu jako překladatele, aby se na chvíli zkoušel.
A jestli by pozval na pódium našeho jednoho známého, musí to říct anglicky, a je to tady z Vídně. Okay, so we would like to welcome our friend from Vienna, and we met him on Aninite festival. So if he's in this, yeah, he's coming. Applause, please. Chtěli bychom poděkovat Majkovi, že nás pozval do Vídně na jeho festival. A protože jsme ho tam nemohli odchytit, byl hrozně pracovně vytížený, tak mu chceme splnit přání, o kterém ani nemluví, a necháme ho nasekat taky jednu rohošku mečem. Mike, tady máš rohošku a můžeš si ji seknout. Sekni, zkus useknout 5 cm, zachraň čest všem mužům. Takže Majka necháme teďkon useknout, snad nám zachrání čest. 5 cm, Mike, please. Wow. Ještě jednou. Třeba to byla náhoda. Jedna mu jenom přehazuje ruce. Mike se snaží vysvětlit, že on je levák, to my jsme taky. Wow, yeah, super. A já mám překvapení, řekni Mikeovi, že jsi viděl na flašku Jacka Daniels, ať se jde podívat. Zatleskej tomu, já tu flašku dneska dostanu, pane bože, ty to vidíš. Děkujeme, Mike. Děkujem. Tak a teďkon bych nechal Jirku, Jirku nasekat rohošku. Když se kouknete na Jirku, vidíte, že je zmrzačenej. A jasně. A protože Jirka je zmrzačený, to vidíte, jo, strkal ruce kam neměl, do žentouru je strkal, tak ne, stalo se nám to při vystoupení, náhodný úder tupým mečem a má jenom přeroženo, jenom jeden blbej prst, jako nic víc. Tak nám Jirka předvede ukázku wakizashi, ukáže nám jeden sek wakizashi a pak nám předvede volnou sestavu s katanou, na co si troufne jednoručně. Musím říct, že Jirka je starý sekáč taky. Ne, starý není, on je mladý, ale jako už jako letitej sekáč. A já jsem mu ukázal jednu techniku ve stylu Netoriu, kdy seká dvěma meči, jemu se to zalíbilo. A do dneška ji dělá. A bohužel teď ji nemůže předvést, protože by se vám to hrozně líbilo. Takže vám ukáže aspoň jednoručně sekání mečem. Prosím. Jirko, 5 cm. Výborně. Jirka nám zachránil čest, protože těch 5 cm skutečně trefil. A teďko necháme, aby nám to ukázal s katanou. To je výborně. Tak.
Teď zavoláme Jendu. A Jenda nám, já jsem totiž, mám pro vás překvapení, on Jenda totiž, ono se to o něm neví, ale on je silný sekáč, jako dobrý. Problém je v tom, že jsme zjistili při jedné akci, že má slabou levou ruku. A má meč ze 16. století v Akizaši, kterým bude sekat levou rukou, nebudeme mu to ujednodušovat, takže levou rukou, chci vidět kesagiri, dogiri, prosím. Vidíte? To není to je v pořádku, ale tady je vidět, že on je silný sekáč, on to má v ruce všechno, ale našel jsem jeho chybu a slabinu. A já si slabiny chci těžit, protože já mám dneska chuť na Jacka Danielse. Nechci být zlomyslný, ale na rovinu, jako kdyby vás takhle nasekl, tak si myslím, že by vám to taky stačilo, abyste měli jiný starosti, než se prát s ním dál. Takže teď ho nechám to samý předvést pravou rukou Vakizašim. On to Vakizaši má rád, říkal Vakizaši z období války, tady Sengoku Jidai a hlavně z období, kdy byla vlastně poslední bitva u Sekihary, kde se ten meč objevil, tak pro ně je to čest, že si může s takovým mečem zasekat taky. Výborně, děkuji. A teď už to začne být zajímavý, jo? Protože nám postupně docházejí rohožky. Takže tady máme takovou soutěž, že kluci musí každý useknout špalíček a neuseknout ten trn, na kterým je to nasazený. Takže teď je to na Standovi. Už vidíte, že se Standa kroutí, protože ví, že už teď začne jít do tuhýho. Prosím, Stando. Pěkně. Teď půjde Jirka. A teď uvidíte, jaký oni dělají u toho různý finty, aby ten kolíček nesekli. Jo? Je to velice těžký. Je to těžká disciplína už tím, že tam musíte přicházet. Není to statický, ale je to v dynamickém pohybu. A to znamená, že už tam to naměření nemáte tolik času si to naměřit a seknout. Takže Jirko, volným způsobem nechám každého z vás seknout tu rohožku. Jsem zvědavý, jestli dneska tu flašku budeme mít. Vidíte? A už to zkouší. A to jsou ty finty. Oni vám to začnou také sekat do špičky, jak tušku. Jo, tak další. Ale sekl. Jenda. A Jenda, to je specialista na tyhle ty finty. Prosím. Vidíte to? Ty můžou krájet salám normálně někde u řezníka. Pro ně tohleto je 5 cm, protýkám dámy, jo? Bacha na ně. Tak, kdo nebyl? Standa? Bude, neboj, za chviličku. Wow, to bylo moc dobrý. Standa, jako starý zabiják. Tak, a teď je otázka, mám je nechat sekat dál, anebo to mám vzdát? Co si myslíte, lidi? Dále sekat? Tady je někdo zlomyslný. Ještě někdo? Takhle, kdo chce, aby sekali ostatní dál tohle, tak zvednou ruku. Kluci, já tu flašku dneska prostě z vás dostanu. A ne mojí vinou. Můžete jim poděkovat, lidi to chtějí. Takže pak pokračujeme dál, jo? Prosím, kdo je na řadě? Kdo? Já ne, já si držím meč čistý. Není tam kolíček. Není. Můžeš sekat, Jiříku. Rozsvičuje se. Moment. Mám je tady. Takže Jirka dá flašku, já si to píšu potom do černého notýsku.
abych nezapomněl. A teďkom pro Ivu tady mám speciálně takový kousek šikovnej. Tak. Ivo, pojď. Ty jsi ještě flašku nezaplatila, viď? Mimochodem, chci říct, že Iva má velice kladný vztah k penězům, jako každá žena. Takže ona si dá pozor, aby musela zaplatit flašku Jacka Danielse. Ivo, volným způsobem, je to na tobě. Naginata je velice těžká zbraň, můžete si to potom i potěžkat, když vám to půjčí do ruky. A ono to seknout není úplná sranda. Dobře. Přesekla, ale vyhodila, nevadí. Ale usekla. Dobrý. Takže kluci, vás tady čeká. Tak. Máte velký kus, můžete sekat. Budeme sekat 5 cm kousky a rychle za sebou budeme chodit, nebudeme běhat, budeme chodit a rychle budeme sekat, uvidíme, kdo se trefí. Prosím. Další se za ním postaví. Tohle to už je jako by taková sranda, ale učí to ty lidi, jen si asi veme druhý meč. On říká, že ho má málo nabroušený furt. Prosím, Jiříku. Ale úsek. Já se dneska hrozně naběhám, mě to nějak nebaví. Tak, úsek to. Tak, teď jde na řadu Standa. To jsem zvědavý, co s tím Standa udělá. Tak. Prosím, Stando. Pěkně, nesklameš. Standa mimochodem nechce moc platit Jacka Danielse často. Jen já taky nechce, ale musí. Výborně. Tak, vidíte, jak už to krájí na kolečka. Pěkně, Standa. Stop. Mají pokračovat v sekání? Zvedněte ruce. Když se vidíte to, kolik lidí chce, abyste si zaplatili flašku? Jendo, pokračujem. Ne, vrať se zpátky. To nebyl sek. Tak znova. Soustřeď se na to. Natrénuješ? Nasek. Pojď se podívat. Nasek si ho tady. Tady ho vám ho dám, ten kolíček. Připravte další kolíček. Můžete si ho podívat, vemte si ho do ruky a nechte ho kolovat, abyste viděli, že ho nasek. Tak pojď, prcku. Tak. Máš památku a ještě to pus lidem, ať se podívají. Tak. Máme nový hrot. To mám radost. Tak. A tady máme ještě nějaký zbytky. A čím menší zbytky, tím je to zajímavější a já mám víc flašek. Tak. Nějaký humor? On tě přejde za chviličku. Tak, Jirka. No, to bylo asi. Jo, tak očpičky, 5 cm. To je hloupý, ale blbej výraz. No a nebudem to rozebírat. To si povíme soukromě. Pěkně. A vidíte, jak zkracují meče, jo? Jak jdou do menších a menších mečů. Tak Jirka se dává na řeznictví, bude krájet kolečka salámu. Prosím. Takže to máme za dvě flašky, padlej stoján pro Jirku, protože takovýhle sekáči, to už by se to nemělo dít. Já budu dneska opilej. Další pána holení. Výborně, moment. Myslíte, že to trefil? Kdo si myslí, že trefil, zvedne ruku.
A kdo si myslí, že ne? Tak se prohráli ty, co si mysleli, že ne. Trefil. Tak, a teďkon přišla řada na mě. Je tam jedna rohoška, doufám. Já to dám bez kolíčku. A předám mikrofon mému spolubojovníkovi Jirkovi a on vám bude k tomu říkat nějaký nesmysl, tak mu nemoc nevěřte. Jak já vám k tomu pravděpodobně toho moc neřeknu, jenom bych tak jako na okraj, ten kolíček tam nemá, aby nemusel tu flašku vracet, ale toho si vůbec nevšímejte. Nicméně tyhle seky bez kolíčku jsou velice složitý, protože potom ta makivara neklade žádný odpor, protože může kdykoliv spadnout. Nám to tam, když tam ten kolíček máme, tak ho to aspoň trošičku drží. Takže ten odpor je mnohem větší a snaží to useknout. Takhle bez kolíčku je to mnohem složitější. Navíc Silva většinou provádí ty seky schůze, to znamená právě při tom pohybu. A měly by být použitelný i při souboji, kdy se třeba samurajové dva míjeli na cestě a jeden druhý ho napadl, tak je potřeba okamžitě reagovat a samozřejmě ideálně soupeře skolit hnedka stasení, což vlastně, jak jste viděli, většinou tady předvádíme. Takže já Silvu poprosím, ať pokračuje. Jak jste viděli, byl to čistý sek, je tam opravdu těch 45 stupňů, jak by to mělo být, takže je vidět, že Silva už nějakou tu praxi přece jenom má, přece je to náš vedoucí. Tentokrát mu tam málem i zůstala, což by bylo velice pěkné, nicméně není to až tak důležitý. Ano, zatleskejte. Já bych jenom podotknul, dneska se na začátku trošku snažil těch 5 cm držet, ale jak vidíte, úplně u toho nezůstal, takže s těma 5 cm to budeme mít asi všichni úplně stejný. Nevím, co vám tady zrovna Jirka teďko nabulíkoval za nesmysly. Chtěl jsem říct jenom, že jsem si chtěl trošku dneska zasekat. Samozřejmě všechno je trénink pro nás. A my jsme vás chtěli trošku dneska pobavit, snad jsme vás trošku pobavili. A pokud až skončíme, budete si chtít nějaký odřezek si vzít. Klidně si to můžete vzít, ale doporučuju to nechat. Moment, ještě neběhejte. Nechte to 3 dny uschnout venku někde na sluníčku, protože jináč to strašlivě smrdí, jako protože je to namočení 3 až 4 dny ve vodě. Dneska se s váma ještě uvidíme jednou na stage, měli by se tady dělat souboje samurajů v plný zbroji, takže ne, že tady chodíme v kimonech, ale chodíme i ve zbrojích, už jsme měli venku lukostřelbu bojovou, takže vám tady uděláme souboje samurajů v plný zbroji s mečema, kopíma, nožema, se holýma rukama, takže máte se ještě na co těšit. A zítra se ještě uvidíme, protože nějak dopoledne brzo bychom chtěli udělat jednu lukostřelbu a pak máme ještě jedno tameší gidy a to budeme dělat venku. Takže já bych teď chtěl poprosit celý oddíl, aby nastoupil. Chtěl bych jim poděkovat za ten výkon, který předvedli. Není to úplně jednoduchý, takže jim prosím zatleskejte. Skupina Gorin, Jirka Mičkal, Standa Bartuněk, Iva Mičkalová, Jenda Plechatý a moje maličkost. Děkujeme. A teď předám mikrofon tady pánovi. Můžu ti předat mikrofon? My si uděláme rozloučení, jakoby etický a půjdeme pryč. Děkujeme. Takže dámy a páni, ešte raz veľmi pekne ďakujeme skupine Gorin Samurai Show, ešte raz veľký potlesk.
Ďakujeme veľmi pekne.